sobotu 30. července startovalo z areálu klubu klasického lyžování na Ratajích první gravelové mistrovství České republiky konané v Hlinsku Redly Gravel Tour. První mistrovství České republiky pro gravelová kola pořádal poslední červencovou sobotu na Ratajích zkušený hlinecký spolek CKMTB Marathon. Gravelové závody v Hlinsku mají sice krátkou, ale zajímavou historii. Letošní čtvrtý ročník získal od Českého svazu cyklistiky statut mistrovství republiky a to byl asi hlavní důvod, proč do Hlinska zavítali závodníci ze všech koutů Čech a Moravy. Na start se postavili cyklisté z různých disciplín, bajkeři, cyklokrosaři i silničáři, aby bojovali v šesti kategoriích o první mistrovské drezy na gravelu. Velké ambice měli i domácí borci z místních klubů, ale samozřejmě i závodníci, kteří v Hlinsku vyrůstali a dnes se cyklistikou živí v jiných týmech. Pořadatelé odvedli velký kus práce pro hladký průběh závodu, maximální zabezpečení a pro celkový dojem, aby všichni účastníci odjížděli domů spokojeni. Závod sice lehce poskvrnilo počasí v podobě deště, ale na úrovni to nic nezměnilo. Okruh 55 km s převýšením 770 metrů byl docela jezdivý, ale svou náročností některé závodníky překvapil. O celkové vítězství bojovali až do posledních metrů Marek Raufus a Filip Adel, oba výborní bike maratonci, reprezentanti a bývalí odchovanci pořadatelského týmu. Marek závěrečný drtivý finish dotáhl až do vítězného konce a stal se tak historicky prvním mistrem České republiky v disciplíně gravel. Ředitel závodu Petr Svoboda by touto cestou rád poděkoval všem spolupořadatelům za obětavost, okolním obcím a zainteresovaným úřadům za vstřícnost a kladný postoj a v neposlední řadě všem partnerům za finanční a materiální podporu.